Náš první host odehrál přes 1000 utkání v NHL. Je mistrem světa a ve svých 34 letech už legendou českého hokeje. Dámy a pánové, Jakub Voráček. Jakube, díky, že jsi dorazil. Díky za pozvání, kusí, čau. Dobrý den. Jakube, ty jsi mentor a ladič přesilovek na Kladně. Kolik času trávíš na Kladně vůbec? Jsme domluvený s Jagrem a vlastně s trenérama, že jdem před zápasem, což je čtvrtek, takže zítra pojedu a na zápasy. Takže je to takový part-time, ale já bohužel navíc čas nemám, takže asi tak. Musel jsi ten krok nějak konzultovat s Arizonou, kde jsi pořád ještě pod smlouvou? To nevím, ale nekonzultoval jsem nic, takže já jsem říkal, že do toho půjdu, a když nebudu moc, že mi dají asi vědět, takže zatím mi nikdo nevolal, takže jsem v klidu. Tak jak vypadá teda ten tvůj kontrakt s Arizonou? Platí to klub, nebo ti to jde z pojistky? To platí klub a klubu to platí pojišťovna. Takže dobrý. Jo, jako... Nestěžuješ si. Já si myslím, že jsem asi nejlíp placený asistent trenéra na světě, podle mě. Kubo, co ta bekovka? Já ti musím říct, že to je dost dobrá vizáž. Dost dobrý? Jste hrál v Americe. Ne, máš jenom jednu, nebo jich točíš víc? Mám jich 6, možná i 7 někde za gaučem, nevím. Ale je jich dost, no. Tak... To zkouším nějak sladit, vždycky moc mi to teda nejde, ale... Ale ladíš to dobře, kdo ti to poradil, nebo sám si na to přišel? Sám, mně se ty čepice líbějí a akorát doma mám peklo kvůli tomu, že paní mi vypadá, že říká, že vypadám, jak když mi je 80, ale... Ty říká na bekovku a fousy jsou v pohodě, jo? Fousy taky, že mám krátí, tak tam je pořád něco, že jo, tak každý to asi zná, že jo, zimová, že tam je nějaký problém pořád, takže... Richard to má v pohodě, doma. Richard to má v pohodě, to si jednorožec, vole. Dobře, mě vousy nikdy nenarostou, bohužel. Jo, no, tak. Musíš břitvou, musíš k barberovi a břitvou. 3x, 4x a půjde to. A pak začnou růst, jo, ty vousy? Na 100%. To je dobrý, to bych mohl někdy zkusit. Takhle mi to bylo porazeno, takhle mi to poradil Rafi Torres, když mi bylo 19 nebo 20 a podívej se na ten výsledek. Vole. Ale je moje 630, ale jo. On nevypadá. To nevadí. Ty jsi teda, jak přišel, jak řekl Richard, ladič přesilovek na Kladně. Vypadá to, že se docela poladil. Především si poladil Jirku Ticháčka, který je výrazně produktivní, tak do jaký míry je to tvoje zásluha? To se musí zeptat jiných lidí na to. Do jaký míry je to moje zásluha. Já se nerad plácám přes záda, ale určitě nějaká ta role tam je, hlavně v těch přesilovkách teda. A my jsme zatím teda dali hodně gólů z přesilovek, bych řekl, ale poslední dva zápasy jsme góla nedali a máme z toho 5 bodů. Takže nevím, teď musíme najít ten balans, že bych radši ty góly nedával a vyhrávali se zápasy, asi takhle to řeknu. Ale jaká je taková nálada na Kladně, protože vy jste bodovali v 6 zápasech po sobě, což samozřejmě radši by byly vítězství, ale i to, že sbíráte body každý zápas, myslím si, že to muselo vnést pozitivní vítr do šatny. Tak jestli se nemýlím, tam jsou dvě klasické výhry, jedna výhra v prodloužení, dvě prohry v prodloužení a je to tak nějaká... No, byl jsi u toho, tak asi to, asi, jo. Asi to víš líp než a tak znáš to, je ta hlava, že jo, těch ran bylo dost, takže si moc toho nepamatuju, ale... Ne, vypadá to dobře, i ten herní projev je lepší a s těma budíkama doma to nebylo úplně optimální jako herně, ale vyhrálo se, takže jednou za čas nějaký ten špatný zápas prostě přijde a když ten zápas se dokáže vyhrát, tak o to je to cennější, si myslím. Jakube, co tě vlastně vedlo k tomu, že jsi nakonec tuhle pozici ladiče nakladně přijal? Líbí se ti označení ladič? Ne. Ale až máme hodinu, tak jsem zvědavý, kolikrát zase vypadne. To jsi měl říct, klidně se ozvej. Jo, dobře. Mě volal Jagger, bylo úterý. Mě volal, jestli nechci pomoct přesilovkama, tak jsme si nějakým způsobem ujasnili podmínky. Jsem říkal, že toho času moc nemám, ale že rád pomůžu, když bude čas. A tak nějakým způsobem jsme najeli tady na ten režim. A jako je to zajímavý, ta nervozita na té střídajce je daleko větší, než když jsem teda hrával, což je někdy dobře, někdy špatně. Nestává se z tebe trenér se vším všudy? Ale to je daleko ještě. Já na to říkám, já nemám čas. Já nemám čas na to být trenér a ležet ve videu 5 hodin denně nebo 4 hodiny denně
a připravovat tréninky a ještě na to si myslím, že nejsem úplně vyzrálej, abych něco takového dělal. Jakube, co furt děláš? To jste tak moje paní, ty vole, hoši.